Her beauty in the moonlight overthrew you. She tied you to her kitchen chair. She broke your throat and she cut your hair. And from your lips she threw the hallelujah. My vám přejeme ještě jednou krásné vánoční svátky a samozřejmě děkujeme za podporu pro hlavně výmalbu Myslovského krásného kostela. Děkujeme manželům Pěnčíkovým, velký potlesk prosím pro ně. Děkujeme za pozvání a mějte hezký večer. Předávám mikrofon. Jo, ještě Víťa, pardon, nikam neodcházejte, máme tady Víťu. Potlesk pro Víťu, je to takovej, jak tady řekli, Valdemar Matuška z Plumlova. Takže Valdemar Matuška z Plumlova, Víťa a právě přichází, doufám, tady někde ze tmy. Takže Víťa, protože je zvyklý a má zvučný hlas, tak nás nechá v klidu ještě hodinu balit a že bude hrát tady u toho ohně, takže určitě si ho někde najdete minimálně podle hlasu.